Ta krysí závod je taková jako metafora, jedna z mnoha metafor, kdy si někdy někdo všiml podobnosti krysy v kleci, nebo křečka, nebo myšky, nebo prostě hlodavce, který tam má takový ten kolotoč a teď, že ho tam vlastně jako žere, kálí, rozmnožuje se a pak ve volném čase občas jde zaběhat. No a někdo si všim, že typický život moderního městského člověka se tomu relativně začíná podobat, že prostě žijeme zavřený někde uvnitř, tam teda něco jako konzumujeme, vyměšujeme, rozmnožujeme se a do toho si prostě jdeme někde jako zaběhat, že to je jako relativně podobný. A vlastně se to snaží upozornit na to, že je tam ten nedostatek smyslu pro člověka, který vlastně tu práci vykonává o užitku pro člověka, kterýmu ta práce slouží, že vlastně je to jenom nějaký závod bez smyslu, kdy závodíme jeden s druhým, kdy se prostě poměřujeme v tom, kdo to z nás dotáhne nejdál, že? Což jako důležitá věta našeho systému je, musíš to daleko dotáhnout. Což je taky zajímavý se podívat do výchovy, kdy člověk zjistí, že se rodí tím, kým je, ale rodíme se do nějaký kultury, která uvěřila v to, že lidi se dělejí na někoho a nikoho. Na ty, kteří to daleko dotáhli, kteří něco znamenají a na ty, kteří nic neznamenají. A čím víc nám to různýma milejma i nemilejma větama vysvětlujou, tím víc my tomu pravděpodobně uvěříme a pak naskočíme na takový ten neviditelný žebřík, kdy se to místo toho, aby jsme dělali, co dělat chceme, k čemu tíhneme, což je naše přirozenost, tak naskočíme na ten žebřík a snažíme se to někam dotáhnout. Takže jdeme na základku povinnou, že to nikdo neřeší, protože je to povinný. Pak jdeme na tu střední, pak na vysokou. Když je někdo šikovný intelektuálně, tak jde na další vysokou. Když je někdo prostě jako od kšeftu, tak jde podnikat, že jo, snažíme, někdo prostě je umělecky založený třeba, tak se snaží udělat kariéru v tom umění a snažíme se to táhat proto, aby nás ostatní uznali, což je ta ultimátní naše potřeba, aby ostatní řekli, jo, ty jsi dobrý, ty jsi škabrňák. A akorát se občas stane, spoustě lidí se tohleto stává ve středním věku, mluví se pak o krizi středního věku, že vlastně zjistíte, vylezete někde na vrch toho žebříku a zjistíte, že to někdo opřel úplně blbou zeď, že jste vlastně vůbec po tom žebříku nechtěli líst, že jste nechtěli chodit do té školy, vlastně, že jste chtěli úplně něco jiného studovat, že ta práce vůbec k tomu nemá žádný vztah, že vlastně si říkáte, do pytle, co to je za život tohleto. Tak v tom třeba krize středního věku hraje velmi důležitou roli, že je to příležitost seskočit a začít dělat něco, k čemu byl ten či onen člověk předurčen. A může to být začátek něčeho nového.